Ahoj, já jsem Honza Novotný, jsem zakladatelem a hlavním koučem v Rockbusters a Snowbusters. V Rockbusters už funguji více jak 15 let. Rockbusters je komunita lezeckých guidů a koučů. Pořádáme lezecké kurzy a lezecké tripy po Evropě, hlavně ve Španělsku, v Řecku, v Itálii, ve Francii, ale i tady v Čechách nebo v Norsku a ve Švédsku. Kurzy Rockbusters a tripy Rockbusters jsou určený pro všechny nadšený lezce. Nezáleží ani tolik, jakou mají výkonnost, ale jakou mají motivaci. Jde tam hlavně o maximalizaci kvality a kvantity lezení, s tím, že se vždy snažíme z každého vymáčknout maximum lezecky. V komunitě Rockbusters najdeš nejenom zapálený lezecký guidy a instruktory a lezce, ale taky bývalý mistry světa, profesionální lezce. Všechny informace ohledně našich akcí najdeš na aplikaci Banana Sport. See you on rock.